Taky ke konci ledna pro vás štáby naší městské televize zpracovaly všechno, co se děje ve městě nad Moravskou Dyjí. Dačické zprávy jsou na startu a já vás vítám při jejich sledování. Více jak 640 milionů korun utratí v letošním roce Dačice za potřebné opravy komunikací vodních ploch v majetku města nebo za inovace v odpadovém hospodářství. Částka zahrnuje i chystané studie a dokumentace na projekty do příštích let. Na nejvýznamnější akce letoška jsme se byli zeptat místostarosty města Jiřího Baštáře. V seznamu oprav na letošní rok jsou významnou měrou zastoupeny komunikace, a to nejenom ty přímo ve městě. Třeba v místní části Bílkov plánuje radniční odbor správy majetku opravit komunikaci, která vede k místní školce. Nové podoby se dočká taky cesta Stoužína ve směru na Lidéřovice. Jednoznačně mezi největší opravy, které budou probíhat v roce 2022 z pohledu komunikací, bude oprava mostu přes Wolfířovský potok, který se nachází na komunikaci spojující dolní Němčice a Hoskovice. Jedná se o mostek, který je v havarijním stavu. Máme ho již projekčně připraven, povolen a v současné době připravujeme výběrové řízení na zhotovitele stavby. Výběrové řízení se už brzy rozeběhne i na rekonstrukci chodníku k novému hřbitovu za 2 miliony 900 tisíc korun. 4 miliony 800 tisíc si vyžádají práce v ulici Bezručova. Kromě povrchu chodníků po obou stranách místní silnice se tady opraví ještě i kanalizace. Další významnou opravou je rekonstrukce chodníků v ulici Dlouhá. Tato oprava navazuje na rekonstrukci teplovodů, kterou bude provádět firma Teplospol AS v letošním roce. Jedná se o chodník podél panelových domů a také podél řadové zástavby v ulici Dlouhá. Předpokládáme rekonstrukci v roce 2022, nicméně v současné době připravujeme projektovou dokumentaci a povolovací proces by měl započít v únoru a březnu letošního roku. Z ranku odpadového hospodářství spolkne 600 tisíc modernizace centrální čistírny odpadních vod v Toužíně. Tady se opraví šnekové čerpadlo. Co se týče vodních ploch, letos se dokončí třeba sanace rybníků Horní a Dolní Luční u místní části města Borek. Z pohledu vodního hospodářství budeme v roce 2022 provádět rekonstrukci rybníku v Lipolci. Také se jedná o akci, kterou jsme původně plánovali pro rok 2021, nicméně se nám nepodařilo zrealizovat a bude se jednat o odbahnění tohoto rybníku a rekonstrukci napouštěcího zařízení. V Malém Pěčíně se chystá rekonstrukce veřejného osvětlení podél cesty k vlakové zastávce. V Hradišťku se dočkají nového skladu na nářadí a přímo v Dačicích dokončí odbor správy majetku poslední etapu oplocení tenisových kurtů za sportovní halou. Společně s akcemi, které se v tomto roce přímo uskuteční, chystá radnice i papírové přípravy na projekty do příštích let. V současné době se pracuje na rekonstrukci komunikace v ulici Dělnická, také připravujeme projektovou dokumentaci na vybudování chodníků a místa pro přecházení v místní části Chlumec. Jedná se o místo, které je nepřehledné a nebezpečné, takže chceme zvýšit bezpečnost v tomto daném úseku a také připravujeme projektovou dokumentaci na řešení lokality bytových domů v ulici U stadionu. Jedná se o studii, která má vyřešit danou lokalitu z pohledu bezpečnosti, z pohledu parkování a stávajících inženýrských sítí. Za všechny opravy roku 2022, ať už chystané ve studiích a dokumentacích do budoucna, anebo za přímo realizované akce, plánuje v letošním roce radnice utratit z městské kasy 46 milionů 500 tisíc korun. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Vítání nově narozených občánků se v Dačicích pořád ještě nekoná. Stále se totiž čeká na příznivější vývoj epidemie. Jakmile to situace umožní, dočkají se pozvánek nejenom děti narozené letos. Radnice nezapomene ani na rodiny, které se vítání měly dočkat už v loňském roce. 72 miminek přibylo v roce 2021 mezi občany Dačic. Ve srovnání s předchozím rokem je porodnost úplně stejná. I rok 2020 totiž do města přinesl rovných 72 novorozenců. Ne všechny děti se ale dočkaly slavnostního přijetí do obce. Když před 2 lety na jaře vypukla epidemie, vítání občánků se jako jinde zastavilo taky v Dačicích. Tenkrát asi nikdo netušil, že se na tradici bude moci navázat až za rok a půl. To matrika oslovila všechny dosud narozené děti na jedno hromadné setkání. První vítání bylo v červnu 2021 na státním zámku v Dačicích a zde jsme přivítali celkem 32 občánků. Byla to taková hromadná, ale v celku hodně povedená akce.
A potom po prázdninách v září a v říjnu jsme mohli uskutečnit celkem dvakrát vítání občánku a zde bylo přivítáno celkem 10 dětí. Další nově narozené děti pak město chtělo vítat ještě v posledních měsících roku. To se už ale opět zhoršila epidemie a stejně jako při prvních vlnách musela radnice slavnostní vítání nových přírůstků do obce zastavit. Zatím s vítáním občánku čekáme a uvidíme, jak se vše bude vyvíjet. Ale samozřejmě rádi bychom pokračovali. Ale myslím, že to bude tak, že opět budeme muset uskutečnit jedno hromadné vítání občánku. Předpokládám, že zase v létě a pak uvidíme, jak to půjde dál všechno. Při běžném vítání mimo epidemii jsou rodiče s novými přírůstky zvaní do obřadní síně na Starém zámku. Matrika osloví k setkání vždycky k desítce rodin. Zpravidla pak přijde polovina. Podle tempa porodnosti se v Dačicích vítání občánků koná obvykle jednou za 6 týdnů. To vítání má vždycky takovou svůj jednotný scénář. Jednak spolupracujeme se školkami tady v Dačicích, kdy pozveme vždycky na každé vítání jednu školku a děti tam mají krátký kulturní program. Potom představitel obce přivítá děti a potom maminka dostane kytičku a malé dítě dostane dáreček, což je dačická kostka cukru v podobě přívěšku a pamětní listinu. Ze slavnostního setkání si rodiny odnáší taky vzpomínku, a to nejenom v podobě nafocených snímků. Průběh každého vítání v Dačicích natáčí i naše televize. Z Dačic Lucie Váchová. Městské muzeum a galerie nabídne milovníkům výtvarného umění hned 2 obrazové výstavy. Oleje a akvarely představí na Starém zámku slavnostní vernisáž 6. února. A ještě předtím, už tento pátek, přivítají galerijní síně muzea dvojici malířů Evu Turnovou a Martina Frinda. Společně tu otevřou svoji expozici. Ráda bych vás pozvala na výstavu s názvem Něžné surovosti, kterou autoři Eva Turnová a Martin Frind věnují básníkovi Ivanu Martinu Jirousovi. A výstava obrazů skladatelky, baskytaristky, překladatelky, malířky, spisovatelky Evy Turnové a akademického malíře Martina Frinda, jejich druhá společná, a rozhodli se ji věnovat právě Ivanu Martinu Jirousovi především proto, že byl oběma autorům velmi blízký a nedávno uběhlo již 10 let od jeho odchodu. Samozřejmě jste všichni z celého srdce zváni také na vernisáž výstavy v pátek 4. února od 17 hodin ve výstavních prostorách muzea, která bude výjimečná v několika směrech. O úvodní slovo se postará český spisovatel, výtvarník, novinář, signatář Charty 77 a spoluvězeň Ivana Martina Jirouse Jiří Tichý a také český publicista, historický badatel, bývalý šéfredaktor časopisu Okno, disident, vězeň totalitního režimu František Čuňa Stárek. Dále uslyšíme hudbu Tomáše Hradila a autorské čtení z knih Turnové háje, které můžete znát také z rádiové stanice Český rozhlas Plus. Výstavu Něžné surovosti budete moci zhlédnout do 18. dubna. Mé druhé pozvání směřuje do galerijní chodby Starého zámku, kde uvedeme tvorbu Bohuslavy Beránkové výstavou Hledání. A Bohuslava Beránková se v současné době nejvíce věnuje olejomalbě, avšak na výstavě uvidíme také její akvarely. Sbírá staré obrazové rámy, které často skupuje po starožitnictvích, burzách, jsou zapomenuté na půdách nebo jsou zachráněné z kontejneru. Inspiraci sbírá především v přírodě či hudbě, nebo jen tak v tichu, v procesu malby, a to většinou v abstraktních malbách, kde dopředu neví, jaký bude výsledek. Do maleb také ráda skrývá různé symboly a tak nabízí v uspěchané době zastavení a zamyšlení. Bohuslava Beránková na výstavě nabídne také několik olejomaleb Dačic. Vernisáž výstavy zahájí úvodní slovo autorky a také piano Evy Běhonkové v neděli 6. února v 17 hodin na Starém zámku. Výstava Hledání bude ke zhlédnutí do 6. května. Letošek bude v Dačicích bohužel už druhý rok bez masopustu. Kostýmy a masky se ale ve městě přece jenom objeví, díky ochotníkům stylu, městskému muzeu, místní Zušce a domu dětí. Ti všichni zařídili pro nejmenší zájemce na začátek února karneval.
Kulturní dům Beseda srdečně zve všechny malé i velké na karneval, který se bude konat 5. února od 3 hodin ve hlavním sále Kulturního domu Beseda. A tentokrát ho pro vás připravuje dačický divadelní soubor TIL ve spolupráci s DDM Dačice, Základní uměleckou školou Dačice a dokonce i Městským muzeem a galerií Dačice. Takže je to takový velký projekt všech tady organizací města a věříme, že se vydaří a děti budou nadšené, protože je čeká zábavný program na celé odpoledne, soutěže, písničky s odměnami a hlavně celým karnevalem je budou provázet pohádkové bytosti. Takže se můžou těšit na spoustu princezen, večerníčka, mochomůrku a rákosníčka a spoustu dalších, včetně Harryho Pottera nebo například Shreka a postav z Ledového království. Nachystán bude také fotokoutek, bude tady popcorn, cukrová vata a připravujeme také dětskou tombolu, ve které každý vyhraje a každý se něco odnese. Takže 5. února vás srdečně zveme na karneval do Besedy a bude to velké. Knihovna Matěje Mikšíčka bude mít v letošním roce co nabídnout i menším dětem, které zatím ještě sami číst neumí. Vztah ke knížkám si ale můžou vytvářet i tak, třeba na setkáních nazvaných Book Start. První tematické zážitky budou v knihovně na malé návštěvníky čekat na začátku února. I v letošním roce bude knihovna Matěje Mikšíčka pokračovat v projektu Book Start a neb s knížkou do života. Tento projekt je koncipován pro nejmenší děti a jejich rodiče. Každé první pondělí v měsíci od 9 hodin vás zveme do knihovny na hravé dopoledne plné knížek, hádanek, plné písniček a hraní v společného tvoření. V letošním roce začínáme v pondělí 7. února od 9 hodin. Prvního hosta jsme pro vás pozvali pana učitele ze Základní umělecké školy, který dětem zahraje a zaspívá oblíbené dětské písničky, takže srdečně všechny zveme, můžete si přijít užít s nejmenšíma dětima krásné zábavné dopoledne nejen s knihama v knihovně. Svůj vztah k přírodě a třeba i ke zvířatům mohou děti předvést ve výtvarné soutěži Dačického domu dětí a mládeže. Výtvory s jarní tématikou bude domeček vybírat ještě po celý únor a v první polovině března. O vítězích pak rozhodnou malí porotci z místních kroužků. Kdo z dětí se už těší na jaro a k tomu třeba ještě rád maluje a nebo kreslí, může si zimní měsíce ukrátit díky Dačickému domu dětí a mládeže. Domeček totiž vyhlásil výtvarnou soutěž na téma Jaro v přírodě. Sice máme zimu, na ta zima není úplně taková, jako bychom si představovali, takže toho sněhu je pomálu, nicméně na jaro se určitě všichni těší. A právě tam ta doba, aby děti měly čas ještě teďka doma, když je zimka, pěkně v teploučku něco vytvořit a ono to za chvilku uteče. A bude tady jaro. No a soutěž vlastně už probíhá od dneška, děti mohou kreslit obrázky doma nebo malovat a donést je do domu dětí. Soutěž není věkově omezená a nevztahuje se ani pouze na děti, které navštěvují kroužky Dačického domečku. Zapojit se tak může široká veřejnost. Volné ruce mají malí výtvarníci jak v motivech, tak v užitých technikách. Samozřejmě materiál výtvarný je dostupný dneska vlastně v širokém sortimentu, takže ať je to výkres, ať je to proklepový papír, děti mohou lepit, vystřihovat, ať jsou to zvířátka, stromy, motýly, jestli je to kresba, malba, grafika, je to úplně jedno. Hlavně, že se ty děti trošičku do toho zapojí a trošku se odpoutají od těch školních. Výtvory na jarní témata mohou malí výtvarníci nosit do Dačického domečku v Bratrské ulici až do 21. března. Pak dům dětí všechna sezbíraná díla vystaví. Celý týden, takže do 25. března, zde budou jejich práce vystaveny, očíslovány a porota, která se bude skládat z dětí, jim dá svůj hlas a potom budou vyhodnoceni ty nejlepší a předána odměna a jak jinak než v podobě výtvarných nějakých prostě předmětů. Dačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Z dačického zpravodajství je to všechno. Přeji dobrý start měsíce února a někdy příště zase na viděnou.
První datel u starosty v roce 2022 začíná na obrazovkách naší městské televize zrovna teď a vedle mě už sedí můj pravidelný host, inženýr Karel Macku, starosta města Dačice. Pane starosto, dobrý den. Dobrý den a dobrý den našim divákům. Pane starosto, já mám pro vás i v tomto roce na úvod připraveno několik otázek, které se týkají dění ve našem městě Dačice a úplně bych rád začal k tu otázkou tématem Palackého náměstí, protože loni v říjnu si obyvatelé Dačic v referendu vybrali, zvolili podobu budoucí křižovatky v dolní části náměstí, nechtějí kruháč, v drtivé většině voliči si vybrali, že by rádi průsečnou křižovatku, její zachování s novými parametry, s semafory, které by tady řídili dopravu 24 hodin denně. Tolik tedy k referendu, které proběhlo v říjnu, o čem bude rok 2022 v této věci. Už proběhly nějaké aktuální lednové jednání s krajem. Jednal jste se zástupci kraje 19. ledna ve středu. O čem? Jednali jsme na kraji s krajským úřadem, dá se říct. Tomu jednání předcházely ještě jednání, i v, co probíhaly na podzim loňského roku nebo před Vánoci, kdy vlastně jsem s výsledkem referenda seznamoval pana hejtmana Kubu a jeho náměstky pana Hajduška a pana Kráka. A toto jednání lednové v podstatě na to navazovalo. Předmětem toho jednání bylo vlastně uzavření nebo zahájení prací na uzavření smlouvy o spolupráci mezi městem Dačice a jeho českým krajem, protože na náměstí se vlastně prolíná majetek kraje a majetek města. A ta smlouva, pokud ji schválí zastupitelstva, ať už krajské nebo městské, tak potom bude upravovat vlastně způsob spolupráce. To znamená, jakým způsobem se bude vybírat dodavatel, ať už projektové dokumentace nebo potom realizace, kdo ten výběr bude organizovat a jak se bude celá rekonstrukce vlastně financovat, protože, jak jsem říkal, část prací bude financovat kraj, část bude financovat město a vlastně i to, čeho se to, ta rekonstrukce bude týkat, samozřejmě při všech těch jednáních zaznívá právě to, co jste říkal, že Dačiští si vybrali průsečnou křižovatku se semafory. Také jich nebylo málo, možná ještě divákům připomenu, že účast na referendu byla 53% voličů, kteří mohli přijít a dát svůj hlas, takže to je více než polovina lidí. A možná i je by právě zajímalo, že to náměstí se promění jako celek, že tady vy jste zmínil, že město má co mluvit do náměstí, do jeho podoby, když to za krajem půjde pravděpodobně ta hlavní cesta, ta silnice, která tedy patří a mají ve správě kraj, respektive ŘSD. Ne, ŘSD to není, to je skutečně kraj, správa údržba silnic. A jak je to přesně, jak říkáte, to jsou ty hlavní průtahy, což je vlastně ta silnice, co vede po náměšťáku, a pak i ta silnice směrem na Telč. To jsou krajské silnice, že i z větší části křižovatka, a naopak chodníky, parkoviště, silnice do Antonínské, ty jsou v majetku města, a samozřejmě mluvíme i o sítích, které jsou také v majetku města, takže i ty se budou vlastně přitom rekonstruovat. A mluvíme o tom, že se rekonstruuje část Palackého náměstí, protože vlastně Kancelářův sad byl rekonstruován poměrně nedávno, takže toho se ta rekonstrukce nějakým zásadním způsobem nemá dotýkat. Takže jestli tomu dobře rozumím, je potřeba sladit, kdo bude co platit, kdo bude co dělat, kdo bude koho vybírat a kdy se to bude dělat, asi zřejmě, aby nebylo náměstí rozkopáno na vícero etap, když by se dělalo například silnice, potom zase třeba ty oblasti, které spadají za městem, aby to nějak rozumně na sebe nasedalo. Přesně tak. Jako já si myslím, že ta koordinace bude jeden ze základních úkolů vlastně spolupráce mezi městem a Jihočeským krajem. Kolik času to zabere taková koordinace, pokud zastupitelstva všech schválí? Já si myslím, že v letošním roce se budeme bavit právě o téhleté smlouvě. Budeme se bavit případně o výběru projektanta. A tohleto všechno v zásadě závisí i na tom, jak pokročí petiční výbor ze svou studií, protože předpokládáme, že ta studie by mohla sloužit jako podklad pro projekční práce. A v téhle chvíli vlastně petiční výbor tu studii připravuje k předložení pro dopravního inženýra policie České republiky a pro předložení správě a údržbě silnic. Takže souběžně s jeho českým krajem jste stále v jednání s petičním výborem, který má svoji představu, tak jak jsme se o tom už tady mnohokrát bavili.
Je to tak, přesně tak. Jednáme na jedné straně s Jihočeským krajem, na druhé straně jednáme s petičním výborem. Vy už jste tak nastínil ten krátkodobý časový horizont ve smyslu toho, co by se mohlo udát v tomto roce. Možná by diváka zajímalo, kdyby potom se už mohlo přímo začít stavět, byť by zřejmě jsme se bavili jen o hrubých odchadech, ale jaký je váš předpoklad, kdyby jsme se mohli dočkat semaforů a té nové podoby, tedy nejen křižovatky, ale toho náměstí jako celku, ať už bude jakákoliv? Ten odhad bude čistě můj osobní, protože samozřejmě na té cestě k finální podobě náměstí ještě spousta překážek, spousta jednání, spousta neznámých, ale já si to typuju, že minimálně 2 roky bude trvat tato projednání, zadání, projekční práce, případně povolování, takže určitě ne dřív, jak za 2 roky. Takže začne. 2024. Ještě bych se vás možná v této věci rád zeptal na to, zda se už tuto chvíli skloňovala třeba časová náročnost potom vlastních prací, jestli je to otázka půl roku, roku. Samozřejmě chápu, že dokud není projektová dokumentace a nejsou vysoutěžené firmy, které by dělaly za konkrétní peníze, konkrétní práci v určitém čase, ale možná někoho už napadá, bude náměstí rozkopané rok nebo na etapy, nebo jak to vlastně bude. Je v tuto chvíli brzy ptát se na tyhle věci? V téhle chvíli asi se dá říct jenom o velmi, ale velmi hrubých obrysech. To znamená, víme, že to náměstí nepůjde v jednom rázu, ale že se skutečně bude rekonstruovat na etapy. Budeme se snažit v maximální možné míře, aby bylo průjezdné, aby bylo funkční, ale samozřejmě k těm omezením dojde. Takže rozhodně to nebude jedním rázem, když to řeknu takhle, a určitě to nebude trvat méně než jeden rok. Já vám moc děkuji a ještě bych tedy zůstal u oblasti dopravy, byť bychom se z centra města posunuli na periferii a rád bych se vrátil opět po čase k tématu obchvatu, protože právě téma obchvatu se skloňovalo už, když se schylovalo k referendu. Lidé spolu s tím, že tedy chodili a vyjadřovali své názory, jestli křižovatku kruhovou nebo průsečnou se semafory, tak často zaznívalo z řad veřejnosti a kdy tedy už bude konečně obchvat, protože i v této věci se v minulém roce nějaké posuny udály. Ku příkladu Jihočeský kraj na vlastně jeho zasedání zastupitelstva v září schválil posun nebo zařazení do 8. aktualizace územního rozvoje právě téma budoucího obchvatu. Už nějaký pár let předtím od města obdržel projektovou dokumentaci. I tam se nějaká jednání dějí nebo je něco na obzoru v roce 2022 od té posuny, od toho posunu toho tématu do té aktualizace územního rozvoje? Zásadní je to, že kraj v téhle chvíli má ten obchvat zavedený do zásad územního rozvoje Jihočeského kraje. A další věc, která v téhle chvíli běží, je, že se připravuje posuzování vlivu obchvatu na životní prostředí, takzvaná EIA. A zásadní je, že v téhle chvíli se obchvat zapracovává do změny územního plánu města Račice. Zároveň si kraj vyžádal vyjádření, řeknu, účastníků řízení, hlavně tedy povodí, železnice a dalších, k té trase, kterou vlastně město Račice kraji předalo. Takže to jsou věci, které se dějí a které vlastně ten obchvat posouvají dál. Zmiňujete trasu předanou od města, tak opět bych vás poprosil o nástin třeba už jen těch hrubých parametrů, co lze v tuto chvíli o představě obchvatu říct. Také se přece jenom ta trasa obměňovala, vyjadřovali se různí majitelé pozemků, kterých se to mohlo v Dačicích dotknout, podle toho se to v minulých letech upravovalo. Jak teď vlastně, jaká je ta aktuální podoba a představa, jak by ten obchvat mohl vypadat? Jak by byl dlouhý, odkud kam by vedl? Tak pokud jde o trasu, tak já si myslím, že už jsme několikrát zmiňovali, já skoro si myslím, že už je chronicky známá. A nicméně pro zopakování, vlastně vezmu-li směr Jindřichův Hrady z Dačice, tak obchvat se bude oddělovat od té současné silnice zhruba v prostoru, kde je Šventnerův rybník nebo zahrádkářská kolonie Utoužína. Půjde přes silnici na Dolní Němčice, mezi rybníky, přes kaskádu vlastně k hasičárně, za hasičárnu potom dolů směrem za bývalou traktorku až na křižovatku u kamenolomu. Tam by do něj měla být vložená kruhová křižovatka, potom přes louku, řeku, železnici až na tu silnici, která vede od vlakového nádraží směrem k THK. A pak jde dál za THK, za Novým hřbitovem až na Jemnickou.
V tom prostoru u vlakového nádraží by měla být vložena další kruhová křižovatka kvůli, řeknu, poloměru oblouku zatáčení. Stran těch aktuálních témat, kterými se kraj v tuto chvíli zabývá, vy jste vyjmenoval před malou chvílí, co dalšího je třeba ještě zvládnout, než by se mohlo kopnout? Tady to bude zřejmě ještě déle než u té křižovatky. Bude, pokud vím, tak kraj už navazuje nějakou spolupráci s projektanty, takže předpokládá, že dalším krokem bude samozřejmě zpracování projektové dokumentace pro územní řízení, budou následovat výkupy pozemků, pak budou následovat projektová dokumentace ke stavebnímu povolení, realizační, výběr dodavatele a tak dále. Další investiční akce by měla snad proběhnout mnohem dřív a týká se přímo města, konkrétně ulice k Hradišťku, protože Rada města na svém kulatém zasedání bylo 12. ledna, skloňovala právě téma rekonstrukce ulice v této lokalitě. Tak na jaké změny se mají obyvatelé k Hradišťku té lokality připravit, co se chystá, co jste vlastně schvalovali? Tak my jsme v minulosti řekli, že postupně chceme rekonstruovat všechny čtvrtě v Dačicích, takže tohle je druhá rekonstrukce, první byl Peráček. A ta rekonstrukce by se měla dotknout vlastně všech ulic v té čtvrti k Hradišku. Takže když to vezmu od Jemnické ulice, tak je to parkoviště nebo ten prostor před zemědělskou školou, pak je to ulice Svobodova, ulice Jiřího z Poděbrad, Jana Žižky, Zahradní, na Výhoně a vlastně celá ta čtvrť by se postupně měla udělat, protože to je poměrně velký objem prací, tak se tohleto celé rozděluje do etap. A právě první etapa by se měla začít realizovat v letošním roce, když všechno dobře dopadne, tak někdy v průběhu dubna. A měla by v sobě, nebo bude v sobě zahrnovat část ulice Svobodovy, to je vlastně od zemědělské školy po Pálenici, a pak ulici na Výhoně a ulici Jiřího z Poděbrad. V těch ulicích vlastně se budou rekonstruovat komplet všechny sítě, takže kanalizace, vodovod, elektrické vedení, veřejné osvětlení a další. A současně tam budeme přidávat nové chráničky pro optiku a bude se nově zřizovat dešťová kanalizace. No a pak samozřejmě, protože celá ta čtvrť se do budoucna má proměnit v obytnou zónu, tak s tím souvisí i změny povrchu, změny vlastně těch dispozic, veřejné zeleně a další. Takže má to být opravdu kompletní rekonstrukce. Kdy to takto z gruntu vezmete, jak dlouho by to mělo trvat a kolik by to mělo stát? Bavíme se teď o té první etapě, která je nejblíž a která je aktuální. Tak ta první etapa by měla začít letos v dubnu a měla by končit někdy v příštím roce v červnu, řekněme, když všechno hladce půjde. A v téhle chvíli vlastně stojíme těsně před uzavřením smlouvy s dodavatelem a nakonec jsme vysoutěžili tuhle tu první etapu za 44 931 795 korun bez DPH. Nicméně předpokládám, že samozřejmě ta cena se bude ještě upravovat, protože jak to vždycky bývá, když kopnete do země a zjistíte, kde a jak ty věci jsou, tak samozřejmě se bavíme o tom, že bude potřeba tu cenu aktualizovat, ale nejenom s ohledem na tohle, ale i s ohledem na změny cen materiálu, práce a dalších, takže i v té smlouvě je vlastně uzavřena takzvaná, nebo říkáme tomu aspoň inflační doložka, která umožňuje vlastně reagovat právě na tyhle ty změny. A ty práce by měla provádět firma Sates Czechy SRO. S čím by měli počítat obyvatelé nebo lidé, kteří jezdí tou oblastí, která bude zasažena tou proměnou chystanou v té první etapě? Budou tam nějaká omezení? Budou. Tak jako to vždycky bývá, protože nikdy silnici ani sítě nepostavíte někde bokem a nepřijedete s tím, že akorát rozvinete koberec a všechno funguje. Takže samozřejmě i v téhle čtvrti budou obyvatelé omezeni. V zásadě bych řekl, že tam nebude možný takový ten běžný provoz, především týkající se průjezdu stavbou. Budeme se snažit zachovat to, aby tam mohli pěší. Bude potřeba, aby všichni, kdo tam bydlí, dávali si větší pozor, ať už při pohybu po té stavbě, při pohybu okolo výkopů, okolo skládek materiálu, okolo těch strojů, které tam budou pracovat. A pokud jde o
auta, o parkování, tak k dispozici je samozřejmě to nové parkoviště v ulici Berky z Dubé. No a pokud se vyskytnou nějaké věci mimořádné během té stavby, tak vždycky jsme se snažili dohodnout se mezi stavbou a tím, kdo potřebuje nějaký mimořádný přístup k domu a podobně, tak aby to bylo aspoň v určitých chvílích možné. A pojďme k dalšímu tématu. Tady bych se vrátil na konec loňského roku. Už na listopadovém zastupitelstvu vlastně zastupitelé města schválili 15-milionový odkup objektu takzvaného průmysláku v Bratrské a Krajířově ulici, kde vlastně má být nově i nabídka bydlení pro obyvatele Dačic. Jak v této věci budete postupovat v tomto roce, v tom, co se týče úpravy tohoto objektu, kolik by mohl nabídnout bytů? A kolik by mohl nabídnout bytů, to v tuhle chvíli nejsem schopen říct, protože stojíme teprve na začátku, vlastně děláme si představu o tom, co s tím průmyslovým kombinátem, kterému my říkáme pracovně Klangova fabrika, co s ním vlastně budeme dělat. Nicméně záměr je takový, aby v té dolní části kolem toho dolního nádvoří právě vznikly byty. Dovedu si to představit, že tam mohou být exkluzivní byty, protože to centrum města, aspoň ta přední část toho domu je historická, mohlo by to být zajímavé. Ale dovedu si představit i to, že tam budou malé byty, po kterých je dneska poměrně velká poptávka. A teď si chceme udělat právě představu o tom, jak vlastně ten celý areál pojmout. A uvažujeme trošku i o tom, že bychom mohli zkusit vypsat architektonickou soutěž, která by nám třeba řekla, jak ten prostor pojmout trošku jinak, trošku netradičně, než je u nás zvykem. Takže uvidíme, jak ty věci se budou vyvíjet, ale rozhodně ta celá záležitost bude trvat zase několik let, než vlastně se dostaneme k realizaci. A jaká je současná bytová situace vlastně v Dačicích? Kolik bytů město pronajímá? Tak pokud se jedná o městské byty, tak my v téhle chvíli máme 239 bytů, z toho jsou celkem v 25 domech, z toho 237 bytů je přímo v Dačicích a jeden byt je v Dolních Němčicích a jeden byt je v Bílkově. Převážně se jedná o klasické byty, tak jak je známe, nicméně jsou v tom zahrnuto i 73 bytů v domě s pečovatelskou službou, což jsou byty, které jsou určeny pro lidi, kteří už nejsou úplně schopni se samostatně o sebe postarat a je jim poskytována právě ta pečovatelská služba. A mimo vlastně městskou nabídku, vím, že se jako město necháváte zpracovávat různé sociologické průzkumy reflektující spokojenost života ve městě, ale i další jiné způsoby, kterým zjišťujete, jak vlastně se v Dačicích žije. Jak byste hodnotil současnou nabídku, poptávku po bydlení ve městě? Řekl bych, že není úplně ideální, nicméně v tom množství bytů, které jsou v nabídce, ale řekl bych, že tady v poslední době vzniklo i poměrně dost bytů v soukromém vlastnictví, takže ty jsou potom dál pronajímány nebo užívány přímo vlastníky, takže není to úplně ta situace tragická, nicméně myslím si, že do budoucna město bude potřebovat byty, vlastně, aby mohly nabízet především těm, kteří řekněme, nemají takové finanční prostředky, aby si mohli byt koupit, případně postavit. A k tomu bych se ještě dostal, ale ta poslední kategorie, kterou jste teď jmenoval, třeba těch lidí, kteří naopak nějaké možnosti mají, tak i jim se snažíte vyjít vstříc ku příkladu těmi záměry rozšiřování infrastruktur pro výstavbu třeba už přímo rodinných domů. Mm-hmm. Je to tak, plánujeme a zase bychom chtěli s tím začít už v letošním roce vlastně výstavbu infrastruktury pro výstavbu rodinných domků. Tam by mělo vzniknout 30 parcel pro rodinné domky a pak pokud by se našel někdo, kdo chce stavět řadový dům, tak tam vzniká i 7 parcel právě pro tyhle ty řadové domy. A teď bych se právě vrátil ještě k té skupině lidí, kteří třeba tu výchozí pozice nemají úplně nejsnadnější. Vy už jste zmiňoval bytovou nabídku v rámci DPSky, domů s pečovatelskou službou, která je pro specifický okruh obyvatelů, ale jsou tady třeba i další skupiny, mladé rodiny, tak hodně se skloňuje v posledních letech téma startovacích bytů. Co Dačice třeba pro tyto zájemce o bydlení mají co nabídnout?
Máme i právě startovací byty, ty jsou určeny pro mladé dvojice. Je to omezeno tím, že v součtu věk těch dvou, kteří buď to žijí spolu v manželství, nebo žijí ve společné domácnosti, nesmí překročit 70 let. A potom jde o to, aby měli uzavřené stavební spoření. Snažíme se je motivovat k tomu, aby časem prostě se chtěli postavit i na vlastní nohy. Z toho důvodu i ty startovací byty jsou poskytovány na 3 roky, ale na druhou stranu jsou poskytovány za zvýhodněné nájemné. Další téma je také ještě z konce minulého roku. Na posledním setkání rady v prosinci se vlastně skloňovala výpomoc městské policie v Dačicích, městské policie z Dačic pro sousední obec Deštno, abych to řekl srozumitelně. V čem budou strážníci v sousedství pomáhat? Tak my jsme se na mikroregionu na podzim loňského roku bavili, nemožná už polovině, bavili o tom, že obce by měly zájem právě o tuhletu službu městské policie. A to především ve dvou oblastech. Jedna oblast je odchyt zatoulaných psů a druhá oblast je měření rychlosti. A ten odchyt zatoulaných psů nebo toulavých psů, ten funguje už dlouhodobě, nicméně teď se k těm smlouvám chtějí připojit další obce. A my v téhle chvíli poskytujeme tuhle službu 14 obcím a teď se tedy objevily nové, mezi nimi právě je i ta Deštná. A potom další vlastně oblast je to měření rychlosti. Nicméně je to tak, že strážníci vyjíždějí odchytávat psy poté, co je ta obec požádá, nebo požádá Dečice, a ta obec potom hradí jednak náklady spojené s tím výjezdem a jednak samozřejmě všechno, co souvisí případně s umístěním toho psa v útulku, s péči veterináře a další. A ta měření rychlosti probíhají taky už v těch 14 vámi zmiňovaných obcích, nebo je to nová věc, které dochází teprve teď? Ne, to je nová věc. Právě, že ten zájem se objevil v loňském roce. Možná je to dáno i tím, že policie České republiky tady nebývá tak často, takže obce schánějí jiný způsob, jak vlastně ukáznit řidiče, pokud jde o rychlost v obcích. Takže to je věc, která je nová a o tohleto měření vlastně projevili zájem obce, jako je Budeč, Červený Hrádek, Český Rudolec, Horní Němčice, Říšice, Kostelní Vedří Písečné a Slavonice. A tam v téhle chvíli zpracováváme smlouvy mezi městem Dačice a právě těmi jednotlivými obcemi, které zase upraví to, jak se bude vlastně ty výjezdy platit, jak případně bude organizováno to měření rychlosti v těch obcích. A samozřejmě zase bude záležet na tom, co ty obce chtějí, a pak bude především záležet na kapacitách našich strážníků, protože rozhodně nechceme, aby ta služba zasahovala do výkonu služby v Dačicích, protože ta je pro nás provozovaná. To se přímo nabízí, protože když řeknete 14 dalších obcí k tomu Dačice a všechny místní části, jestli na to vůbec dačičtí strážníci budou stačit? Podle toho, jak jsme se bavili s vrchním strážníkem, tak ano, ale nebude to o tom, že v těch obcích se bude měřit co týden nebo co 14 dní, ale prostě se to bude organizovat tak, aby se tam aspoň občas objevili, ale především by se dál věnovali Dačicím. Takže to na úkor města nebude? Ne, nebude. Další téma bude z muzea. Můžeme se těšit na novou nabídku toho, co muzeum chystá pro návštěvníky. A vy jako člen městské rady o tom už víte víc, protože na tom zmiňovaném stém zasedání rada města byla obeznámaná s novou projektovou dokumentací, která se týká právě chystané proměny muzea. Tak co se chystá v muzeu a pro koho hlavně? Tak chystá se, řekl bych, velká a radikální změna těch expozic. Ta expozice bude modernizovaná, bude tak, jak vlastně dneska jsou trendy v muzejnictví, protože i to muzejnictví se neustále vyvíjí. Mají obsahovat spoustu interaktivních a edukačních prvků, takže to bude zážitkové, bude to zajímavější, bude to možná i více naučné, dá se říct, a myslím si, že to bude i daleko atraktivnější, než je to dneska. Ať už mluvíme o tom, že ty expozice budou nově nasvětlené, že tam budou audiovizuální prvky, takže promítání a další věci. Ale souvisí s tím i druhá věc, kdy se snažíme tu novou expozici pojmout tak, aby ty exponáty byly v co nejlepším prostředí a aby o ně bylo co nejšetrněji pečováno.
A pokud je o to o konkrétní změnu vlastně těch expozic, tak určitě se návštěvníci mohou těšit na modernizaci galerie Maxe Švabinského, na novou galerijní chodbu, na novou expozici, která tam doposud v podstatě moc není, a to je expozice věnovaná archeologii a přírodě Račicka. Potom tam bude dějová linka nebo historická linka, která bude vlastně provádět návštěvníka historii Račic, a bude tam i expozice, která proti sobě postaví, řeknu, vesnici a město, to znamená průmysl a zemědělství a průmysl. No a pokud jde o ty výstavní prostory, tak tam se bude měnit osvětlení, aby bylo možné vlastně ty výstavované exponáty nebo obrazy a další nasvětlit daleko, daleko lepší, než je to dneska. Ta změna navazuje vlastně na to, co v muzeu vybudovala předchozí paní ředitelka, paní Marie Kučerová, a zároveň vlastně ten projekt toho předělání expozice jsme vlastně konzultovali s panem doktorem Stehlíkem, s dačickým rodákem, který vlastně dnes působí na Univerzitě Karlově a v Národním muzeu. Pro mě tam jsou zásadní, dá se říct, tři věci. První je, že chci, aby to muzeum vyprávilo příběh o Dačicích. Druhá věc je, aby vzbuzovalo hrdost v lidech na Dačice. A třetí, aby nám připomněla naši moravskou minulost našeho města vlastně. A myslím si, že všechny tři tyhle ty věci se v té nové expozici zobrazí a že se podaří. Takže to bude zajímavé především pro obyvatele, což tak vás poslouchám, že to bude mít co nabídnout nejen turistům, ale právě tedy i místním, kteří se zajímají o to, kde vlastně žijí. Přesně tak, proto je ta expozice takhle koncipována, aby tam je lidi to motivovalo k tomu, že se tam opakovaně vraceli, aby to nebylo, že jednou za svůj život navštíví Dačické muzeum a pak řekne, že už tam v životě nemusí, protože už to zná. A jde i o to, aby se tam našli naše děti, aby prostě se seznamovali s těmi Dačicemi, pokud možno nějakou nenásilnou formou. A jak jsem říkal, aby potom byli hrdí na to, že v Dačicích žijí. Muzeum a galerie v Dačicích je organizace zřizovaná městem, hospodaří sama za sebe, nicméně na tento projekt město poskytlo i další finance. Poskytli jsme mimořádný příspěvek právě na ten projekt, protože tak jako rozvíjíme školství, jako rozvíjíme infrastrukturu a podobně, tak rozvíjíme i kulturu, nebo snažíme se rozvíjet i kulturu. A v minulosti jsme už investovali nemalé peníze do městské knihovny, to je ta přístavba ku příkladu. Průběžně investujeme peníze do kulturního domu Beseda, kde se určitě návštěvníci zjistili, že za ty roky poslední se tam poměrně dost věcí změnilo. A myslím si, že je potřeba investovat právě i do muzea, a proto jsme teď nechali zpracovat, nebo respektive muzeum za přispění města nechalo zpracovat tenhle ten projekt, na kterém už se dá teď stavět a dá se už mluvit o konkrétní realizaci. A myslím, že je důležitý, že ten projekt jsme nevymýšleli na radnici, ale že skutečně vychází z návrhů a z libreta pracovníků muzea, takže ti ví, co je potřeba pro Dačice. Máte od nich informaci, kdyby muzeum mohlo přivítat v nové podobě první návštěvníci, kdyby tato velkolepá akce měla nabít nějakých konkrétních podob? Tak je to jako všechno o penězích, takže v zásadě záleží na tom, kdy a kde se nám podaří peníze právě pro tuto zásadní změnu městského muzea sehnat. Vypadá to, že v novém programovém období Evropské unie se chystají peníze právě i na podporu a případné přestavby, rekonstrukce muzeí, takže já věřím tomu, že s tím naším projektem uspějeme, že dotace získáme. A nicméně si myslím, že jestli se bavíme o tom, kdy se celá věc může zrealizovat, tak půjde-li to hladce, tak já to typuju, tak na sezonu roku 2024. Pojďme k dalšímu tématu, nominace na cenu města za rok 2021. Vždycky z kraje roku se o tom bavíme, a i letos v roce 2022 jsou teď ty správné chvíle, aby obyvatelé Dačic mohli posílat své návrhy na své sousedy nebo jiné zajímavé osobnosti, nebo i třeba celky, kteří by pak mohli cenu dostat. Tak jak je to letos? Jsou tam nějaké změny? Kdo může nominovat? Koho může nominovat?
Tak změny v těchto věcech v zásadě nejsou, je to tak, jak to bylo i v minulý rok. A to znamená, že nominovat mohou občané s pobytem v Dačicích nebo právnické osoby nebo kolektivy osob, které sídlí na území Dačic. A ta cena se vlastně uděluje jako morální ocenění mimořádných počinů, a to ve všech, dá se říct, že ve všech oblastech společenského života. A je to pro lidi, kteří zase buď to bydlí v Dačicích, nebo pro organizace, které jsou nebo mají sídlo v Dačicích, a případně i sídlo mohou mít jinde, ale jejich činnost, za kterou jsou oceňovány, tak musí souviset s Dačicema. A v mimořádných případech lze i ocenit člověka in memoriam, protože i se chceme třeba vracet do historie. No a vlastně ty návrhy se shromažďují tady na radnici, respektive, nebo přesně řečeno, na odboru kultury a cestovního ruchu, pak je projedná rada, pak zastupitelstvo a následně jsou vlastně uděleny. Dokdy město vybírá nominace? Ty nominace se dají na město posílat do 31. března. Letos už vlastně tento nápad, ta nominování a následné předávání cen běží už po desáté. Mm. Za tu dobu už těch cen nebylo rozdaných zrovna málo. Zkusil byste zaspomínat, nemusíte asi vyjmenovávat jednotlivé, abyste na někoho nezapomněl nebo neurazil a zase někoho neupřednostnil, ale pro představu, kolik těch cen vlastně už město rozdalo a třeba v jakých oblastech. Byly tam i zajímavý, z mýho pohledu určitě i jako netradiční, nepředvídatelné věci, například záchrana lidského života. Ano, přesně tak. Jako za tu dobu, kdy se cena města uděluje, což je od roku 2012, tak bylo uděleno celkem 34 cen. Z toho 9 cen bylo uděleno v oblasti sportu, 5 v oblasti kultury, 3 ceny potom byly uděleny v oblasti výchova a vzdělávání, 1 cena za hospodářský rozvoj a nejvíce, to celkem 16 cen, právě byly uděleny v kategorii jiné, a to právě v sobě zahrnují ať už reprezentaci města, ať už na celostátní nebo mezinárodní úrovni, ale právě i ocenění lidí, kteří někomu jinému zachránili život, a v tomhle případě ta cena byla udělena už 3x. Ocenění potom většinou za běžného předcovidového času ceny přebíraly během slavnostních večerů. Nejdřív se ta reprezentativní událost jmenovala Dnešní večer patří vám. Ne, nejdřív to byl slavnostní večer, pak města. To byl Dnešní večer patří vám. Ano. Poslední 2 roky vlastně žádná velkolepější událost se konat z důvodu protiepidemických událostí nemohla. Dokonce ti ocenění, kteří získali cenu za rok 2020, ti poslední ještě pořád na tu cenu čekají, protože i vlastně v jejich případě jste museli od toho slavnostního předávání upustit. Kdy a jakým způsobem budete těmto lidem předávat? A tady možná by se hodilo i připomenout, protože lidé běžně měli možnost dozvědět se, kdo tu cenu získal třeba i na těch slavnostních událostech, teď ta událost není, tak z těch posledních cen, kdo tak je dostal? My chceme, byť nemohly být předány v minulý rok na podzim, tak je chceme zase předávat na tu slavnostní večeru, který nazýváme Dnešní večer patří vám a je určen právě pro ty neziskové organizace. A byť jsme byli nuceni tuhle akci na podzim zrušit, tak ji chceme přesto letos zorganizovat a uskutečnit. A já doufám, že se to podaří a že tam budeme moct zase oceněným jejich ceny předat. Protože od samého začátku říkáme, že to předávání cen by měla být výjimečná událost a mělo by to být těm oceněným předáváno, pokud možno za přítomnosti veřejnosti. Je pravda, že v minulosti se to ne vždycky podařilo, jsme vlastně v předchozích roce předávali cenu tady na radnici, ale já bych byl rád, aby se to zase vrátilo. To byl ten první covidový rok vlastně. To byl ten první covidový rok. Já bych hrozně rád, aby se to zase vrátilo k tomu slavnostnímu večeru nebo nějakým způsobem prostě k nějaké slavnosti, kde budeme moct ty ceny předat. Takže já pevně doufám, že letos se to podaří, byť to budou ceny za rok 2020, takže se nám to podaří někdy v tom prvním pololetí předat.
Takže by byly dva slavnostní večery, nebo? Takže když to všechno klapne, budou dva slavnostní večery. Bude jeden věnovaný roku 2020 a druhý věnovaný roku 2021. A k tomu roku 2020 zkusil byste přeci jen, jestli máte v paměti, nebo by se dalo připomenout? Já bych nechtěl, úplně, nechci jmenovat. Rozumím, to bylo to bohatý rok, bylo jich tam víc. Vím, že ten rok předtím byl jen dva, teď jich bylo asi 8. Byl to bohatý rok a já bych opravdu nechtěl, ať už tím, jak je se řadím za sebou, nebo tím, že nedej bože někoho zapomenu, nechtěl bych se někoho dotknout, že všichni si to zaslouží. Tak pojďme k dalšímu tématu. Vlastně každý rok město vydávalo v této době kulturní kalendář akcí. Tematicky jste ho měli pojmenovaný jako kalendář akcí v kostce. Zase není úplně jednoduché v té covidové době organizovat věci a dopředu plánovat kulturní, společenské, sportovní události, takže ani letos tento kalendář nevyšel v tištěné podobě, ale zároveň se organizátoři mohou dočkat podpory od města na podobné úrovni. Vlastně píšete o tom ve zpravodaji, tak jakou pomoc v rámci organizace město nabízí jiným organizátorům společenských událostí ve městě, protože jich také nemáme zrovna málo. Nemáme jich málo a já doufám, že jich bude i dost v letošním roce, že nám to hlavně covidová situace umožní, aby těch akcí se konalo zase co nejvíce, protože Dačice jsou na to zvyklé, že se lidi scházejí, že spolu mluví, že mají možnost se potkávat na těch akcích, a teď poslední dobou to opravdu úplně možné nebylo, je to věčná škoda. Nabízíme pomoc všem organizátorům, všem spolkům, dá se říct, kteří chtějí tady nějakou akci organizovat. Stačí, když se obrátí na odbor kultury a cestovního ruchu a nabízíme propagaci, ať už je to na webových stránkách města nebo na facebookovém profilu infocentra, ať už je to v dačickém zpravodaji, pokud budeme tu informaci včas, může to být vlastně použito i pro výlep plakátů, hlášení městským rozhlasem, takový ty standardní kanály. Budu-li mít v plánu organizovat nějakou akci v Dačicích, uslyším tuhle možnost. Bude mě zajímat, jestli je to zadarmo. Chceme, pro spolky to chceme dělat zadarmo. A ještě bych se rád vlastně zeptal k tomuhle tématu na váš pohled, protože spousta akcí v Dačicích není vyloženě ryze městských nebo neměstských, ale že se vlastně ti organizátoři potkávají, přikládají ruku v dílu, tak vlastně, že i tohle může být zajímavý způsob ukázat na tu provázanost. Jak je to z vašeho pohledu teď za ty poslední dva roky, kdy vlastně těch akcí nemohlo být tolik, jestli ty organizátoři fungují tak jako dřív? Já bych řekl, že i se snaží fungovat. Neříkám, že fungují, protože říkám, ta situace je taková, že ty akce úplně probíhat nemohly, ale snaží se fungovat. A nakonec ten čas adventu to jasně ukázal, byť řeknu, že Tyl zrušil Mikuláše na náměstí, ale už proběhl aspoň betlém. Jo? A další akce, všichni tady víme o domečku, nebo o vánoční chaloupce pod Lipkama, kde jsme se snažili taky pomoct, pokud to šlo, s tím, aby to vlastně tahleta aktivita mohla existovat. Takže byť v omezené míře, ale ty akce probíhaly, povedlo se zrealizovat dačickou hřežbu. Prostě využíváme vždycky té možnosti, té chvilky, kdy řekněme, ta opatření nejsou tak přísná, aby se něco v Dačicích dělo. A vzhledem k tomu, že jsme malé město, tak ta spolupráce prostě funguje, protože my jsme odkázáni jeden na druhého. Takže je to spolupráce, řeknu, beseda a spolky, je to spolupráce města a spolků, je to i spolupráce mezi jednotlivými spolky, takže ta spolupráce tady pořád existuje a funguje. Ta součinnost se teď pěkně rýsuje vlastně i v akci, která je před námi. To je můj poslední dotaz, na který se vás chci zeptat a požádat, abyste ji představil, protože na místo zrušeného masopustu, který zase z důvodu covidu nemůže proběhnout, i město předalo ruku k dílu a postaralo se o to, aby maškary při tomto čase v Dačicích aspoň nějaké se objevily a masky, takže co kde se chystá a hlavně to osloví asi nejmenší a mladší obyvatele Dačic. A opravdu v tom nejste sami, tam se tam se opravdu spolupracuje hodně. Zase, ano. Tak je to vlastně karneval v besedě, ten se má, nebo bude konat 5. února, zase dovolili to podmínky, bude se konat od 3 hodin a je to akce, která je určená především dětem, protože ty zpravidla tyhle ty karnevaly si dokáží nejlépe užít.
a vlastně můžou se těšit na spoustu pohádkových postav v krásných kostýmech, na tanečky, písničky, na soutěže, nebude chybět ani fotokoutek, bohatá tombola a na akci se právě podílí, jak jste říkal, o té spolupráci, tak se na ní podílí Městské muzeum a galerie Dačice, to zajistí tvořivé dílny, základní umělecká škola zase zahájí karneval fanfárami, Dům dětí mládeže má na starosti výzdobu a celé se to vlastně odehrává v kulturním domě Beseda, takže si myslím, že to bude akce velmi pěkná. Já další otázky nemám, myslím, že líp to dneska zakončit nemůžeme. Pane starosto, já vám děkuji za váš čas i tentokrát. Děkuji za pozvání a přeji krásný zbytek února, ledna. Února, ledna, protože my se spolu objevíme na obrazovkách Dačické televize opět za měsíc, opět na přelomu měsíců, takže mezi únorem a březnem na viděnou opět i s vámi, milí diváci, při sledování našeho měsíčníku. Naschledanou. Naschledanou.
Taky ke konci ledna pro vás štáby naší městské televize zpracovaly všechno, co se děje ve městě nad Moravskou Dyjí. Dačické zprávy jsou na startu a já vás vítám při jejich sledování. Více jak 640 milionů korun utratí v letošním roce Dačice za potřebné opravy komunikací vodních ploch v majetku města nebo za inovace v odpadovém hospodářství. Částka zahrnuje i chystané studie a dokumentace na projekty do příštích let. Na nejvýznamnější akce letoška jsme se byli zeptat místostarosty města Jiřího Baštáře. V seznamu oprav na letošní rok jsou významnou měrou zastoupeny komunikace, a to nejenom ty přímo ve městě. Třeba v místní části Bílkov plánuje radniční odbor správy majetku opravit komunikaci, která vede k místní školce. Nové podoby se dočká taky cesta Stoužína ve směru na Lidéřovice. Jednoznačně mezi největší opravy, které budou probíhat v roce 2022 z pohledu komunikací, bude oprava mostu přes Wolfířovský potok, který se nachází na komunikaci spojující Dolní Němčice a Hoskovice. Jedná se o mostek, který je v havarijním stavu. Máme ho již projekčně připraven, povolen a v současné době připravujeme výběrové řízení na zhotovitele stavby. Výběrové řízení se už brzy rozeběhne i na rekonstrukci chodníku k novému hřbitovu za 2 miliony 900 tisíc korun. 4 miliony 800 tisíc si vyžádají práce v ulici Bezručova. Kromě povrchu chodníků po obou stranách místní silnice se tady opraví ještě i kanalizace. Další významnou opravou je rekonstrukce chodníků v ulici Dlouhá. Tato oprava navazuje na rekonstrukci teplovodů, kterou bude provádět firma Teplospol AS v letošním roce. Jedná se o chodník podél panelových domů a také podél řadové zástavby v ulici Dlouhá. Předpokládáme rekonstrukci v roce 2022, nicméně v současné době připravujeme projektovou dokumentaci a povolovací proces by měl započít v únoru a březnu letošního roku. Z ranku odpadového hospodářství spolkne 600 tisíc modernizace centrální čistírny odpadních vod v Toužíně. Tady se opraví šnekové čerpadlo. Co se týče vodních ploch, letos se dokončí třeba sanace rybníků Horní a Dolní Luční u místní části města Borek. Z pohledu vodního hospodářství budeme v roce 2022 provádět rekonstrukci rybníku v Lipolci. Také se jedná o akci, kterou jsme původně plánovali pro rok 2021, nicméně se nám nepodařilo zrealizovat a bude se jednat o odbahnění tohoto rybníku a rekonstrukci napouštěcího zařízení. V Malém Pěčíně se chystá rekonstrukce veřejného osvětlení podél cesty k vlakové zastávce. V Hradišťku se dočkají nového skladu na nářadí a přímo v Dačicích dokončí odbor správy majetku poslední etapu oplocení tenisových kurtů za sportovní halou. Společně s akcemi, které se v tomto roce přímo uskuteční, chystá radnice i papírové přípravy na projekty do příštích let. V současné době se pracuje na rekonstrukci komunikace v ulici Dělnická. Také připravujeme projektovou dokumentaci na vybudování chodníků a místa pro přecházení v místní části Chlumec. Jedná se o místo, které je nepřehledné a nebezpečné, takže chceme zvýšit bezpečnost v tomto daném úseku. A také připravujeme projektovou dokumentaci na řešení lokality bytových domů v ulici U stadionu. Jedná se o studii, která má vyřešit danou lokalitu z pohledu bezpečnosti, z pohledu parkování a stávajících inženýrských sítí. Za všechny opravy roku 2022, ať už chystané ve studiích a dokumentacích do budoucna, anebo za přímo realizované akce, plánuje v letošním roce radnice utratit z městské kasy 46 milionů 500 tisíc korun. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Vítání nově narozených občánků se v Dačicích pořád ještě nekoná. Stále se totiž čeká na příznivější vývoj epidemie. Jakmile to situace umožní, dočkají se pozvánek nejenom děti narozené letos. Radnice nezapomene ani na rodiny, které se vítání měly dočkat už v loňském roce. 72 miminek přibylo v roce 2021 mezi občany Dačic. Ve srovnání s předchozím rokem je porodnost úplně stejná. I rok 2020 totiž do města přinesl rovných 72 novorozenců. Ne všechny děti se ale dočkaly slavnostního přijetí do obce. Když před 2 lety na jaře vypukla epidemie, vítání občánků se jako jinde zastavilo taky v Dačicích. Tenkrát asi nikdo netušil, že se na tradici bude moci navázat až za rok a půl. To matrika oslovila všechny dosud narozené děti na jedno hromadné setkání. První vítání bylo v červnu 2021 na státním zámku v Dačicích a zde jsme přivítali celkem 32 občánků. Byla to taková hromadná, ale v celku hodně povedená akce.
A potom po prázdninách v září a v říjnu jsme mohli uskutečnit celkem dvakrát vítání občánku a zde bylo přivítáno celkem 10 dětí. Další nově narozené děti pak město chtělo vítat ještě v posledních měsících roku. To se už ale opět zhoršila epidemie a stejně jako při prvních vlnách musela radnice slavnostní vítání nových přírůstků do obce zastavit. Zatím s vítáním občánku čekáme a uvidíme, jak se vše bude vyvíjet. Ale samozřejmě rádi bychom pokračovali. Ale myslím, že to bude tak, že opět budeme muset uskutečnit jedno hromadné vítání občánku. Předpokládám, že zase v létě a pak uvidíme, jak to půjde dál všechno. Při běžném vítání mimo epidemii jsou rodiče s novými přírůstky zvaní do obřadní síně na Starém zámku. Matrika osloví k setkání vždycky k desítce rodin. Zpravidla pak přijde polovina. Podle tempa porodnosti se v Dačicích vítání občánků koná obvykle jednou za 6 týdnů. To vítání má vždycky takovou svůj jednotný scénář. Jednak spolupracujeme se školkami tady v Dačicích, kdy pozveme vždycky na každé vítání jednu školku a děti tam mají krátký kulturní program. Potom představitel obce přivítá děti a potom maminka dostane kytičku a malé dítě dostane dáreček, což je dačická kostka cukru v podobě přívěšku a pamětní listinu. Ze slavnostního setkání si rodiny odnáší taky vzpomínku, a to nejenom v podobě nafocených snímků. Průběh každého vítání v Dačicích natáčí i naše televize. Z Dačic Lucie Váchová. Městské muzeum a galerie nabídne milovníkům výtvarného umění hned 2 obrazové výstavy. Oleje a akvarely představí na Starém zámku slavnostní vernisáž 6. února. A ještě předtím, už tento pátek, přivítají galerijní síně muzea dvojici malířů Evu Turnovou a Martina Frinda. Společně tu otevřou svoji expozici. Ráda bych vás pozvala na výstavu s názvem Něžné surovosti, kterou autoři Eva Turnová a Martin Frind věnují básníkovi Ivanu Martinu Jirousovi. A výstava obrazů skladatelky, baskytaristky, překladatelky, malířky, spisovatelky Evy Turnové a akademického malíře Martina Frinda, jejich druhá společná, a rozhodli se ji věnovat právě Ivanu Martinu Jirousovi především proto, že byl oběma autorům velmi blízký a nedávno uběhlo již 10 let od jeho odchodu. Samozřejmě jste všichni z celého srdce zváni také na vernisáž výstavy v pátek 4. února od 17 hodin ve výstavních prostorách muzea, která bude výjimečná v několika směrech. O úvodní slovo se postará český spisovatel, výtvarník, novinář, signatář Charty 77 a spoluvězeň Ivana Martina Jirouse Jiří Tichý a také český publicista, historický badatel, bývalý šéfredaktor časopisu Okno, disident, vězeň totalitního režimu František Čuňa Stárek. Dále uslyšíme hudbu Tomáše Hradila a autorské čtení z knih Turnové háje, které můžete znát také z rádiové stanice Český rozhlas Plus. Výstavu Něžné surovosti budete moci zhlédnout do 18. dubna. Mé druhé pozvání směřuje do galerijní chodby Starého zámku, kde uvedeme tvorbu Bohuslavy Beránkové výstavou Hledání. A Bohuslava Beránková se v současné době nejvíce věnuje olejomalbě, avšak na výstavě uvidíme také její akvarely. Sbírá staré obrazové rámy, které často skupuje po starožitnictvích, burzách, jsou zapomenuté na půdách nebo jsou zachráněné z kontejneru. Inspiraci sbírá především v přírodě či hudbě, nebo jen tak v tichu, v procesu malby, a to většinou v abstraktních malbách, kde dopředu neví, jaký bude výsledek. Do maleb také ráda skrývá různé symboly a tak nabízí v uspěchané době zastavení a zamyšlení. Bohuslava Beránková na výstavě nabídne také několik olejomaleb Dačic. Vernisáž výstavy zahájí úvodní slovo autorky a také piano Evy Běhonkové v neděli 6. února v 17 hodin na Starém zámku. Výstava Hledání bude ke zhlédnutí do 6. května. Letošek bude v Dačicích bohužel už druhý rok bez masopustu. Kostýmy a masky se ale ve městě přece jenom objeví, díky ochotníkům stylu, městskému muzeu, místní Zušce a domu dětí. Ti všichni zařídili pro nejmenší zájemce na začátek února karneval.
Kulturní dům Beseda srdečně zve všechny malé i velké na karneval, který se bude konat 5. února od 3 hodin ve hlavním sále Kulturního domu Beseda. A tentokrát ho pro vás připravuje dačický divadelní soubor TIL ve spolupráci s DDM Dačice, Základní uměleckou školou Dačice a dokonce i Městským muzeem a galerií Dačice. Takže je to takový velký projekt všech tady organizací města a věříme, že se vydaří a děti budou nadšené, protože je čeká zábavný program na celé odpoledne, soutěže, písničky s odměnami a hlavně celým karnevalem je budou provázet pohádkové bytosti. Takže se můžou těšit na spoustu princezen, večerníčka, mochomůrku a rákosníčka a spoustu dalších, včetně Harryho Pottera nebo například Shreka a postav z Ledového království. Nachystán bude také fotokoutek, bude tady popcorn, cukrová vata a připravujeme také dětskou tombolu, ve které každý vyhraje a každý se něco odnese. Takže 5. února vás srdečně zveme na karneval do Besedy a bude to velké. Knihovna Matěje Mikšíčka bude mít v letošním roce co nabídnout i menším dětem, které zatím ještě sami číst neumí. Vztah ke knížkám si ale můžou vytvářet i tak, třeba na setkáních nazvaných Book Start. První tematické zážitky budou v knihovně na malé návštěvníky čekat na začátku února. I v letošním roce bude knihovna Matěje Mikšíčka pokračovat v projektu Book Start a neb s knížkou do života. Tento projekt je koncipován pro nejmenší děti a jejich rodiče. Každé první pondělí v měsíci od 9 hodin vás zveme do knihovny na hravé dopoledne plné knížek, hádanek, plné písniček a hraní společného tvoření. V letošním roce začínáme v pondělí 7. února od 9 hodin. Prvního hosta jsme pro vás pozvali pana učitele ze Základní umělecké školy, který dětem zahraje a zaspívá oblíbené dětské písničky, takže srdečně všechny zveme, můžete si přijít užít s nejmenšíma dětima krásné zábavné dopoledne nejen s knihama v knihovně. Svůj vztah k přírodě a třeba i ke zvířatům mohou děti předvést ve výtvarné soutěži Dačického domu dětí a mládeže. Výtvory s jarní tématikou bude domeček vybírat ještě po celý únor a v první polovině března. O vítězích pak rozhodnou malí porotci z místních kroužků. Kdo z dětí se už těší na jaro a k tomu třeba ještě rád maluje a nebo kreslí, může si zimní měsíce ukrátit díky Dačickému domu dětí a mládeže. Domeček totiž vyhlásil výtvarnou soutěž na téma Jaro v přírodě. Sice máme zimu, na ta zima není úplně taková, jako bychom si představovali, takže toho sněhu je pomálu, nicméně na jaro se určitě všichni těší. A právě tam ta doba, aby děti měly čas ještě teďka doma, když je zimka, pěkně v teploučku něco vytvořit a ono to za chvilku uteče. A bude tady jaro. No a soutěž vlastně už probíhá od dneška, děti mohou kreslit obrázky doma nebo malovat a donést je do domu dětí. Soutěž není věkově omezená a nevztahuje se ani pouze na děti, které navštěvují kroužky Dačického domečku. Zapojit se tak může široká veřejnost. Volné ruce mají malí výtvarníci jak v motivech, tak v užitých technikách. Samozřejmě materiál výtvarný je dostupný dneska vlastně v širokém sortimentu, takže ať je to výkres, ať je to proklepový papír, děti mohou lepit, vystřihovat, ať jsou to zvířátka, stromy, motýly, jestli je to kresba, malba, grafika, je to úplně jedno. Hlavně, že se ty děti trošičku do toho zapojí a trošku se odpoutají od těch školních. Výtvory na jarní témata mohou malí výtvarníci nosit do Dačického domečku v Bratrské ulici až do 21. března. Pak dům dětí všechna sezbíraná díla vystaví. Celý týden, takže do 25. března, zde budou jejich práce vystaveny, očíslovány a porota, která se bude skládat z dětí, jim dá svůj hlas a potom budou vyhodnoceni ty nejlepší a předána odměna a jak jinak než v podobě výtvarných nějakých prostě předmětů. Dačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Z dačického zpravodajství je to všechno. Přeji dobrý start měsíce února a někdy příště zase na viděnou.
přivítal na tradičním vítání nového roku, a tentokrát roku 2022. Protože pořád máme ještě antikovidová opatření, tak to dneska bude bez dlouhých proslovů. A jenom bych vás chtěl poprosit, abyste dodržovali rozestupy. A chtěl bych nám všem popřát krásný nový rok 2022. A jak bývá dobrým zvykem, pojďme se podívat na to, co se v Dačicích odehrálo v roce uplynulém. Krásný nový rok.
Ahoj! Ahoj, jste tu nějak brzo? Ty tam máš ženskou? Ne, nemám. Nelži. Nelžu. Nedělej. Nedělej. Dobrý den. Vidíš, že jsem nelhal. Myslíš, že se ke mně hodí jenom holky na vozíku? Že byste si mohli rozumět, můžete řešit podobné věci, ne? Třeba jaký používáme zimní gumy. Vy na zimu měníte gumy? Vy se opravdu těšíte do důchodu? Jo. To myslíš vážně, že budeš někde na ulici dělat šaška? Já jsem potom toužil celý život. Děti, to je Evička, bude k nám teď chodit. Ukažte, jaké tady máme hračky. Sluší tě to? Zkoušíš mě balit? Tentokrát už ti to nevyjde. Určitě. Jak se poznáš, že jsem zamilovaný? Pořád na toho druhého myslíš, jak chceš být s ním? Taky nemáš rád schody? No jsme na tom stejně. Já mám doma basetku. A nechcete někdy zajít na společný venčení? Strejdovi se líbí paní učitelka. Aha. Já si chci ještě užít života. Najdeš si kost? Měl bych. Kost? Trochu ohlodaná zubem času. Ale hezky ohlodaná. To tričko si na plavání sundej. Já? Ty taky. Ruce má šikovný. Ale ještě bych počkala, než ho pustíš do manéže. Zdá se mi jeden sen o holce, co učí děti ve školce. Doporučila bych vám psí parfém. Ty poměl dneska doma? Vy používáte parfém pro psy? Takhle to dopadne, když jde člověk po 40 letech na rande. Je tak maličký. Jak moc vyroste? To záleží, jak moc ho miluješ. Myslím, že se mu něco stalo. Myslíš? Vždyť je velký, jak přerostlej roh. K letošním Vánocům. Pojďte za mnou. Vám jeden film. Clifforde. Nadělí vše. Jo. Koledy. Hostiny? Žere jak nějaký zvíře. Vždyť je to zvíře. Mluvila jsem o něm. Po. Kouzlo Vánoc. Pan Gridville je snad hotovej čaroděj. Ale vždyť vyrostl jen díky tvé lásce. Skoč! A nezapomeňte si ozdobit stromek. A je. Doufám, že se mu nechce i na velkou. Velký červený pes Clifford. V kinech hned po Vánocích. Byli jednou tři mušketýři. Jeden byl odvážný. Do střehu! Druhý byl moudrý. A ten třetí byl hrdý. Měli ještě jednoho malého učně, kterého měli všichni rádi. Židé do Evropy nepatří.
a už vůbec nepatří sem do Norska. Na podzim roku 1942 zatýkali nacisté norské Židy. A kde je táta? Některým se však podařilo uniknout. Běžte teď, Vigdis. Vánoce oslavíte tam, dárky jsou ve sklepě. Kdo jste? Tyhle děti hledali. A proč vás vlastně hledají? Protože jsou Židé. Chtěli se dostat do země, která byla svobodná. Přes hranice do Švédska. Uděláme to tak, že vás k hranicím odvezeme jako pytle brambor. Nepotřebujeme pomoc od holky, která si hraje na rytíře. Já jsem mušketýrka. Proč máme kvůli ním tak riskovat? Jsou to lidi. A my taky. Lidi si musí pomáhat. Němci! I válka vypukla kvůli vám. Danieli! My jsme jenom děti. My za nic nemůžeme. Máme jen jeden druhýho. Stejně to je v poezii. Pěť, Miši. Vláček, motoráček. Můžeme koukat z okýnka. Lepší jak televize. Já to mám nejradši u okýnka. A v protisměru. Já to mám zase nejradši u manželky. V libovolném směru. Doma si taky dáváš nohy na gauč? V botách? Cestuješ sám? No, teď už jo. Se poseru. Národní dopravce. Víte, kolik je průměrný čas součtu všech zpoždění všech vlaků v republice za jeden rok? Jeden rok. Měli jsme jet autobusem. No, vidíš, Miši. A ty bys neběžela na autobus. Prosím vás, klid, nic se neděje. Zjistím, co se děje. Tohle je záchranná brzda. A my chceme zachránit a zabrzdit. Tak asi nejsem úplná píča, ne? Děčiní mi říkají Rambo. Tak, ví o tomhle přápu někdo něco? Motorový vůz řady 810, lidově přezdívaný Cukajdo, orchestril nebo splašený kufr. Jedeme v železničním vagónu na trati Kolešovice, Chrášťany a vlak nikdo neřídí. Musíš svolat krizový štáb. Sakra, já mám odpoledne pilates. Už jsou tady! Už pro nás jedou! Slušně se už na cemraní, jo? No jo. Co takhle ty cestující evakuovat? A jak? Já nevím, ve filmu se to dělá vrtulník. A ty máš vrtulník? No já jo. A nerad ho půjčuju. Každá normální kapela má dodávku. A my máme vlak. Takže my můžeme vlastně hrát jenom tam, kde je nádraží. Takže Brno škrtám.